Cesta ven z modlitebny. Nemá to vůbec nic, žádnou souvislost s dětmi, které právě odchází do besídky. To je jenom náhoda. Má to co dočinění s názvem, s tématem kázání. Čeká nás dnes poslední ze série kázání o křesťanské bohoslužbě. Klademe si otázku, proč v neděli děláme to, co děláme. Proč kážeme, proč zpíváme, proč čteme Bibli, proč slavíme večeři Páně, proč se občas modlíme a občas křtíme. A ještě než se dostanu k té otázce, kterou si položíme dnes, tak mi dovolte pár otázek na vás. Přemýšlel jsem, jakou formou to udělat, nakonec jsem se rozhodl, že se vás takto zeptám hromadně a můžete se kdokoliv vyjádřit. Takže mám tři otázky a velmi rád bych slyšel nějaké odpovědi. První otázka, čím je pro vás bohoslužba? A zkuste nějaké takové krátké definice nebo nějaká slova vykřikovat. Čím je pro vás bohoslužba? Co to je tady, to, co teďka děláme? Občerstvení, super. Prosím? Posilovna? Posezení? Společenství? Oslava? Chvály? Setkání? Duchovní obnova, hezké. Vyučování. Dobře, to byla první otázka. Druhá otázka. Jaké emoce jste někdy při bohoslužbě prožívali? My jsme taková hodně racionální církev. Jako my hodně uvažujeme. Kázání jsou dlouhá, vleklá, taková jako hodně jako vyučující. Ale stalo se vám někdy, možná tady nejenom v naší církvi, že jste při bohoslužbě něco cítili, nějakou jako emoci, a teďka jako radost, ano, super, nějakou vděčnost, spokojenost, co nějaké naplnění, co nějaké třeba negativní emoce, taky jste někdo zažili, třeba hněv na toho, kdo tady stojí. Hlas svědomí, ano, výčitky svědomí. Bolest. Ještě nějaká emoce? Obvinění, jakože jsi byla obviněna. Lítost. Dobře. A třetí otázka. Co vám bohoslužba jaksi vnese do života? Co si odnášíváváte? Když odcházíte z bohoslužby, co je jinak? Je někdy něco jinak? Stalo se vám někdy, že něco bylo jinak, když jste odešli po bohoslužbě? Dobře, lepší pocit? Povzbuzení? Takže úleva je mi odpuštěno, ano? Klid v duši? Taková nová síla, nová energie? Motivace něco dělat třeba. Dobře? Dobrá, tak děkuji vám za vaše postřehy. Dnešní téma kázání, nebo ta otázka, kterou si klademe dnes, je proč musí bohoslužba skončit? Proč se musíme rozejít? Proč musíme jít domů? Proč na konci dostávám se k tomu rituálu té poslední věty, která tady zaznívá, a to je pěkný zbytek dne, anebo takové více duchovní děte ve jménu Páně, nebo Pán s vámi, nebo takové to požehnání, vyslání. Úplný závěr bohoslužby. A není to jenom taková ukončovací formulka, která znamená, že teda už se konečně můžete rozejít, ale má to důležitý jakýsi význam, teologický význam. Vyslání do světa, vyslání do našich životů, do všedních dní. Tak, to byl takový úvod. A teď mi dovolte si všimnout tří takových pozorování. Tří věcí, kterých jsem si všiml při našich bohoslužbách, nebo které se týkají nějak naší zbožnosti. Každý tam má krát malý obrázek. První z nich je míra zbožnosti. Všímám si, že máme tendenci naši zbožnost měřit. A víte, podle čeho ji měříme? Měříme ji podle rituálů, které děláme.
Jak to vím? No, když za mnou někdo přijde a občas se jakoby nějak zavedeme téma na nějaký duchovní život člověka, jak to má jako s Pánem Bohem, tak se tu všechno točí okolo čtení Bible, modlitby, návštěvy, bohoslužeb. No, to jsou ty jakoby hlavní věci. Rituály, které nějak děláme a podle nich, jak si měříme naši zbožnost. Jenom pro ty z vás, kteří jste trošku dotčeni, že používám slovo rituál, tak rituál není negativní slovo, rituál je pouze neutrální slovo, které může mít negativní obsah anebo pozitivní obsah. Můžou být rituály špatné i dobré, pomáhají nám, jak si se udržet ve zdravých návycích, třeba modlitba nebo čištění zubů nebo já nevím co ještě. To jsou všechno rituály. Některé nám pomáhají, některé nám komplikují život. A konkrétně v podstatě celá ta série kázání byla o rituálech, které děláme, abychom jim rozuměli, proč děláme to, co děláme. Takže míru zbožnosti určujeme podle rituálu, které děláme. Druhé pozorování. Ty rituály se nám nějakým způsobem líbí. Ty bohoslužby se nám nějakým způsobem líbí. Neříkám, že všechny, neříkám, že zrovna tyto, ale nějak nám to vyhovuje, nějak nám to sedí. S tím se v podstatě počítalo celé křesťanství, když se stavili kostely, tak se to mělo lidem líbit, aby tam vevnitř bylo pěkné, bohaté, pestré, aby to vzbuzovalo nějakou emoci, nějaký úžas. A my se snažíme mít dobrou hudbu, takové dobré kázání, úsměvy druhých lidí, aby jsme se tady na sebe usmívali. To jsou všechno věci, kterými jak si děláme, aby se nám tady líbilo, aby nám tady bylo dobře. A to je důležité a krásné. A má to jeden háček, ale k tomu se dostanu později. Takže zbožnost měříme podle rituálu, které děláme. A ty rituály a ta zbožnost se nám jaksi líbí. Je nám v tom dobře. A třetí pozorování je, že si můžeme všimnout, jaký vztah má zbožnost, respektive ty rituály zbožnosti, a reálný život. V jakém jsou vztahu, v jakém jsou dokonce poměru. Já vám to ukážu na takovém grafu. Tento graf, tohleto kolečko, znázorňuje 168 hodin, které má týden. Takže je to celý týden. To zelené je to, co prospíme. Jo? Pokud spíte 8 hodin denně, jako někteří lidé, tak prostě prospíte třetinu času, že? Je to tak? 8, 16, 24, ano, třetinu času. Takže to zelené prospíte, to červené více méně probdíte. A teď kolik z toho času, z toho kolečka, zaberou ty naše, to, co je pro nás důležité, ty rituály, které děláme. Tak, pokud přijdete v neděli na bohoslužbu, vidíte to tamto žluté, jo? Pokud přijdete jedinkrát za týden v neděli na bohoslužbu, tak je to 1%. Jo? Podle toho, jak je dlouhá, ale zhruba 1%. Pokud náhodou ještě si čtete každé ráno z Bible nebo večer a modlíte se, tak půl hodinky, tak se to trošku rozšíří. Jo? Na zhruba nějaká 3%. A pokud ještě jednou týdně jdu mimo bohoslužbu a mimo to, že si čtu na nějakou skupinku, nebo na mládež, nebo na biblickou hodinu, nebo se někde setkáme s nějakou skupinkou lidí, tak se dostaneme zhruba na 5%. 5%, podle kterých měříme míru naší zbožnosti. 5% celého času, celého našeho života, budeme říct. Tam se porovnáváme. Ti, kteří mají 1%, tak na ty se díváme, no to jsou ti, co to jako úplně jako nehrotějí, to křesťanství. Ti, co mají těch 5%, jo, to jsou ti fakt horliví křesťané. A já si jenom všimněte ten poměr, těch 5%, nebo to 1% a těch 99% zbylých, co děláme něco jiného. A teďka moje pointa rozhodně není v tom, že se to má zvětšovat, to žluté. Vůbec. To je strašně důležité, abyste toto pochopili na začátku dneska, že to není moje hlavní myšlenka, aby se rozšířilo to žluté. Vůbec. A jenom abychom si všimli, jak procentuálně má vztah naše zbožnost, naše rituály k našemu životu. Jaký vliv? Jaký vliv má bohoslužba? To 1%, byť i to 1%, jaký má vliv na těch 99% našeho spánku a našeho víceméně bdění? To je moje dnešní otázka. Pojďme si otevřít knihu Izaiáš, 58. kapitolu, a budu číst od prvního verše. Kniha Izaiáš, 58. kapitola, od prvního verše.
Hospodin říká Izajášovi, aby volal na lidi. Říká mu, volej z plna hrdla, bez zábran, rozezvuč svůj hlas jako polnici, mému lidu ohlas jeho nevěrnost, domu Jákobovu jeho hříchy. Bůh tady přikazuje Izajáši, že má jít za lidmi a začít na ně řvát. Dokonce tak řvát, jakože by to mělo znít jako trumpeta, nebo jako klakson, nebo jako siréna. Něco, co vytrhne člověka z normálního jako uvažování a údajně si začne uvědomovat, že je někde nějaké nebezpečí. Jo? To je přesně ten řev, který má Izajáš udělat. A my čtenáři už si tak začínáme říkat, jejda, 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 to je průšvih, to bude, to teda, co zase udělali? Buď to začali zase chodit za nějakými jinými bohy, nebo dokonce, já nevím, se dostali do nějakých sexuálních hříchů. Co bude teďka to, z čeho je Pán Bůh obviní? Tak poslouchejte, budete překvapeni. Ohlas mému lidu nevěrnost domu Jákobovu jeho hříchy. A teď? Co dělají špatně? Den co den se mě dotazují. Chtějí poznat moje cesty. Jako pro národ, jenž koná spravedlnost a řád svého Boha neopouští. Na mé spravedlivé řády se mě doptávají. Chtěli by mít Boha blízko. Tam tak úplně nesedí. Tohle to má Izajáš zařvat na lidi. Má jim říct, děláte to špatně a teďka jim začne vyjmenovávat takové krásné věci. Vypadá to, jako by jim snad Bůh vyčítal jejich zbožnost. V tom textu Bůh poukazuje na takových 6 činností a dotazují se ho, snaží se poznat, co má rád, jaké je jeho přání, snaží se řídit podle toho, co má rád, chtějí mu být blízko. A v dalším textu uvidíme, se ještě postí, dál ten text pokračuje, proč se postíme a nevšímáš si toho, pokořujeme se a nebereš to na vědomí, takže se ještě navíc začnou postit do toho všeho. A jsou to přece pěkné věci a nás to přesto rozhodí. Proč jim to Bůh vyčítá? Proč to vypadá, jako by jim to Bůh vyčítal? A nás to rozhodí proto tolik, protože my sami to považujeme za ideál, to, co tam bylo teďka popsáno. Považujeme to za ideální popis duchovního člověka. Ten, kdo se modlí, ten, kdo hledá Boží vůli, ten, kdo naslouchá Božímu slovu, ten, kdo se snaží najít Boží, ten, kdo se snaží mít Boha blízko. Jo? Když se zpívá, chodí na různé akce, na různé bohoslužby, chce být Bohu blízko. Vidíte? Připomíná nám to ty rituály, o kterých jsem mluvil na začátku. Ty, kterými měříme to, jak jsme zbožní lidé. Všechno to vypadá dobře a dokonale. Až na jednu věc, a to byl ten verš, který jsem četl teďka úplně na konci, a ho přečtu ještě jednou. A proč se postíme a nevšímáš si toho, pokořujeme se a nebereš to na vědomí? V tuhle chvíli už se nám tam dostává takový jako červík do hlavy, co to už tam začínáme cítit nějaký problém. Není to všechno tak pěkné, jak to Pán Bůh říká na tom začátku. A tito zbožní lidé se snaží a mají pocit, že to Bůh nebere na vědomí. Podle čeho si myslíte, že to poznali? Podle čeho poznali, že si jich Bůh nevšímá a že nebere na vědomí to, co dělají? Co myslíte? To tam není nikde napsané? Takže musíme se do nich vžít a říct si, jak bychom to my poznali, kdyby, že si nás Bůh nevšímá nebo nebere nás na vědomí. Co myslíte? Tak, ano, postím se za něco konkrétního a teďka nevyslyším modlitbu, tedy si mě Pán Bůh nevšímá, super příklad, něco jiného. Ještě by se našly věci? Nějaké nepříjemné okolnosti. Možná jenom ti lidé, jak si už se necítili tak, jak se dřív cítili. Jsme tady vzpomínali nějaké ty emoce, jako jo, které člověk občas prožívá při bohoslužbě, tak představte si, že mám nějakou vzpomínku na nějaký velmi silný zážitek z Boží přítomnosti a teďka najednou jakoby to už není. Jo? Už to dlouho
nějak jako se na to nemůžu nějak naladit. A i tak můžu říct, a proto potom můžu říct, Pane Bože, ty si mě nevšímáš, ty tady se mnou nic neděláš. Jak to řeší? A řeší to tak, že se snaží ty rituály zintenzivnit. A mají tendenci přitvrdit v těch činnostech, které považují za ty zbožné. Konkrétně se začnou postit. Jo? Dělali něco, představovali jim to, jak si fungovat, jako by si říkali, Pánu Bohu asi nestačí tady těch mojich 5%, a tak to rozšířím, začnu se jeden den postit. Takže vezmu si dovolenou, nebudu celý den pracovat, budu sedět doma, modlit se a rozšířím tady to žluté, tu žlutou výseč, tak, abych byl zbožnějším člověkem. A zase my přikyvujeme, říkáme si, jo, to je dobré řešení. Protože pravděpodobně jsem to nějak nezvládal. Pravděpodobně mi to nestačilo. No, jo. Pojďme si poslechnout, jak ten text pokračuje dál. Bůh říká, právě v den, kdy se postíváte, hovíte svým zálibám a honíte všechny své dělníky. Postíte se jenom pro spory a hádky, abyste mohli svévolně udeřit pěstí. Nepostíte se tak, aby bylo slyšet váš hlas na výšině. Což to je půst, který si přeji? Den, kdy se člověk pokořuje, kdy hlavu sklání jako rákos, žínici obléká a popelem si podestýlá? Dá se toto nazvat postem, dnem, v němž má Hospodin zalíbení? Zdali pak půst, který si přeji, není toto. Rozevřít okovy své vole, rozvázat jíha, dát ujařmeným volnost, každé jeho rozbít. Což pak nemáš lámat svůj chléb hladovému, přijímat do domu utištěné, ty, kdo jsou bez přístřeší. Vidíš-li nahého, obléknout ho, nebýt netečný k vlastní krvi? Když se dostáváme dál v tom textu. Když Pán Bůh šokoval lidi tím, že je obviní z jejich vlastní zbožnosti. A tak jdeme dál a hlouběji a hlouběji. A nakonec Pán Bůh dojde k tomu, že začne obvinovat z jednoho hříchu. A to je hřích, že je rozpor mezi nedělí a pondělím, jsem to vyjádřil. Rozpor mezi nedělí a pondělím. A jak si to spletli ti lidé? Zaměnili zbožné rituály za zbožný život. Mysleli si, že ty zbožné rituály jsou to důležité. A jak si pozapomněli na těch 99% dalšího času, který tráli. A čím víc si toto, čím víc zdůrazňovali ten jeden, čím víc zdůrazňovali svoji zbožnost a boží blízkost, tím víc se to vzdalovalo od jejich reálného života. Možná tam také hrálo roli to, že se jim na bohoslužbách líbilo. Jim to bylo příjemné. Četli jsme, že když se postí, tak zároveň hoví svým zálibám. Já nevím, jestli je půst vaše záliba. Pro ně to tehdy bylo, pro nás to možná můžou být jiné věci, ale on jim vytýká samotnou zbožnost. To, že to dělají jako koníček, že to dělají jako disciplíny, kterými se potom navzájem ještě porovnávají, jako jo, kdo je lepší tam v té zbožnosti, nebo tady v tom typu zbožnosti, a kdo je lepší tam v tom. Jeden kazatel, americký kazatel John Piper to nazval následovně. Milují milování Boha víc, než milují Boha. Jo? Milují milování Boha víc, než milují Boha. On tím kritizuje, káže, v Americe jsou takové jako velké sbory, že o 4000 lidí se sejde, obrovský super rockový koncert, potom takové jako kázání, které fakt jako má šťávu, ten řečník umí velmi dobře mluvit. Lidem se to líbí, no samozřejmě, je to show. A chodí na bohoslužby, no chodí. A kazatel John Piper tam jednou při tom kázání řekne, jste úplně mimo. Milujete bohoslužbu, milujete milování Boha. Ale už to jakoby nemá co dočinění s reálným Bohem. Bůh to neříká, protože by ty rituály byly špatné. Nebo že bychom měli záměrně dělat bohoslužby tak nepříjemné, aby tady zůstali jenom ti, kteří opravdu milují Boha. Určitě ne. Ale
Vadilo mu to, co zdůrazňují, vadilo mu to, na co jsou zaměření. A především mu vadilo, že to nemá reálný dopad na jejich reálný život. Že se, konkrétně říká, chovají hnusně ke svým zaměstnancům. Dokonce nechodí do práce, aby mohli být zbožní, což tedy Židé tak dělali, nechodili do práce, aby mohli být zbožní a ostatní na ně makali, že? Ještě je honili. Byli na sebe hnusní, nejenom na své zaměstnance, ale i na ostatní. Hádali se. Těmto lidem, kteří jsou v tomto stavu, milují bohoslužbu, ale přes týden jim to vůbec nejde. A jsou úplně mimo. Tak přesně těmto lidem Bůh říká, Bůh posílá proroka Izajáše a promlouvá k ním. A ten text nám nastínuje řešení. Řešením je to, že byť krátká bohoslužba, byť jedno jediné procento v životě člověka, v týmu člověka, může proměnit charakter člověka. To, o to jde. I krátká bohoslužba nebo i normální bohoslužba může mít takový vliv, že v pondělí nebudu drsný na své zaměstnance a v neděli večer na svou manželku. A budu štědrý a budu vnímat hodnotu druhého člověka. To jsou tak jako zhrnuty ty věci, ke kterým je tam Bůh vyzývá. To je zbožnost. To je to, podle čeho Pán Bůh tu zbožnost měří. A teďka my to zase ještě můžeme si to ještě špatně pochopit, jo? My si řekneme, to jsou ty dobré skutky, jo? To je teďka to, co se měří. Takže to, kolik dám peněz bezdomovcům a tak dále a tak dále. Jo? A teďka si začnu počítat tam. Ne, to vůbec. To není ono. Jo, charakter člověka, který se změní na bohoslužbě. Věříme tu tedy tomu, že je tu nějaký vliv mezi rituály, které děláme, a změněným charakterem člověka, kterého chceme docílit, o který Pánu Bohu jde. A teď semka si můžeme dosadit to všechno, jak se to děje. Semka si můžeme dosadit to všechno, co jste odpovídali na začátku, když jsem se vás ptal, jaká má bohoslužba efekt na váš život. Co si odnášíte, s čím odcházíte. A možná se po rozumové stránce dovím něco nového, čemu mám věřit. Změní se moje uvažování o něčem? To je velmi důležité. Možná se změní moje priority. Začnu si uvědomovat, něco jiného je důležité. A nepodcenoval bych ani tu stránku emocí. Možná prožiji něco, co mi dá sílu, okamžik, ke kterému se budu vracet. Ano, tehdy jsem prožil Boží odpuštění, vzpomínám si to, mám to dokonce možná napsané v nějakém deníčku. A dá mi to sílu. A potom možná to, že vidím ostatní lidi, jak se snaží nějak žít, slyším jejich svědectví, zase něco si odnáším, nový pohled na život. Ale především je to Duch Svatý, který nás proměňuje. Takže si to vůbec neuvědomujeme. Je to něco, co se děje jaksi automaticky s otazníkem. Pomaličku se mění můj charakter, měním se k Božímu obrazu, když hledím na Boha. Jak říká list Židů. Bohoslužba, kázání musí mít v sobě výzvy, které člověka jakoby přenesou do toho dalšího týdne. Nemůže dělat bohoslužbu jen pro bohoslužbu. Ale přesto, nad touto krásnou šipkou, kterou tady máme, kterou jsem se snažil teďka nějak vysvětlit, visí velký otazník. Co kazatel? Kazatel, který se modlí, skvěle káže, za celý svůj život přivede mnoho lidí k Bohu a nakonec skončí závislý na alkoholu. A nebo začne tunelovat církev a prohraje to na automatech. Co paní, která vede chvály, dokáže vytvořit skvělou atmosféru, strávila desítky a stovky hodin na stupínku, chválí Boha, na večer chvál na všem možném a nakonec skončí s chlapem posteli, s cizím chlapem posteli. Co kněz, který slouží bohoslužbu, třikrát denně slouží mši, jí tělo Kristovo, stejně skončí a osahává děti. A jednou zjišťujeme, že ty rituály, že ta bohoslužba samotná,
že to, co děláme, jakoby nemá vůbec žádnou souvislost. A říkáme si, jak je to možné, jak to, že Pán Bůh neproměnil srdce toho člověka, když tolikrát a tolikrát a tolikrát se modlil a tolikrát dělal takové věci, když tolikrát Boha chválil. Jak to, že neproměnil? Je to typ lidí, ke kterým patříme my, možná ne v takové míře. Je to typ lidí, ke kterým Bůh právě posílá toto svoje slovo. A připomíná jim nebezpečí, když se zaměříme pouze na bohoslužbu samotnou. A ne na to hlavní, co po ní následuje. A možná jenom toto zaměření jaksi stačí. Abych přestal hodnotit svoji zbožnost podle rituálu, které dělám, ale podle charakteru, který roste. Protože to, co pro mě bude důležité, to bude to, co se budu snažit rozvíjet. A možná jednou neskončím takto špatně. Co na závěr říci? Na začátku jsem zmínil při pozorování. Pozorování, že míru naší zbožnosti počítáme na rituály. A to, že ty rituály, ty věci, které děláme, nám jsou ve skutečnosti příjemné a proto je děláme. A to, že nakonec nám to zabere strašně málo času našeho života. To je pozorování, to není hodnocení. Kdybychom to hodnotili, tak to musíme hodnotit z pohledu 58. kapitoly knihy Izajáš, kde se dovídáme, že pokud máme bohoslužbu a náš přístup takto nastavený, tak je tu velké nebezpečí. Nebezpečí, že skončíme velmi špatně, že se nám oddělí dva životy, dva světy, ve kterých budeme žít. Ten procentní, 5% a ten 95%. A tak bych byl rád, kdybyste odešli s následujícími věcmi. Svědomím, že nejde o zvyšování procent, že nejde o to, jestli budu chodit víc na bohoslužby, anebo víc času trávit s Bohem. Ale jde o to, jestli tady tento čas, který strávím s Bohem, prosytí a bude mít efekt na celý můj den. Pak to klidně může být 5minutová ranní modlitba. A promění mě to. Dál chci, abyste si odnesli, že nepovažujeme za měřítko naší zbožnosti rituály, ale náš charakter, který se mění. A kdykoliv semka přijdete a kdykoliv si otevřete ráno Bibli, nebo večer Bibli, tak přicházejte k tomu svědomím, že to samotné není cílem, že to neděláme proto, že to děláme. A to proto děláme proto, aby se něco změnilo. Že pravý zbožný život začíná ve chvíli, kdy přejdete práh modlitevny, ve chvíli, kdy zavřete Bibli, ve chvíli, kdy řekneme amen za naší večerní modlitbu. Povstaňme a modleme se.